Dobrý den, dneska se nachystáme zelené kary. Vítám tady moderátorku počasí Katku Němcovou. Radku, ahoj. Ahoj. Já se tady dostanem pánev a tebe poprosím na kraji křest. Jo, já teda jsem ráda, že jsem se účastnila tohohle receptu, protože křest není úplně moje oblíbená ingredience. Tak aha, já doufám, že se dneska přiučím a že třeba mu přijdu na chuť. Tak jdu krájet. Já mám rozpálenou pánev, dám tam kapku oleje. Radku, pánev je pěkná. Přijde mi trošičku, že máš sladěnou stričkem, ne? To není náhoda, asi zřejmě, ale toto je pánev, která má samozřejmě povrchovou úpravu měti, je to má antiadhezní povlak. A teď na tom budu restovat tady kuřecí maso. Vidíš? Hele, jak se to nechytá. Klasická pánev se přilepí a nepustí. A vyleženě tady tím plastovým náčiním, jo? Ano, ano, nikdy nekovem. Mm-hmm. My maso postupně orestujeme, ty dokrájíš křest a poprosím tě jednu limetku na čtvrtky. Já se tady nakrájím limetovou trávu. Tak, já už mám limetky nakrájený, křest hotovej, krásně to tady voní. A dáme maso stranou, dám kapku oleje, teď tam přidám cibuli. Takhle nahrubo, jo? Ano. Tady toho jídla ani moc nebudeme brečet, když je to takhle nahrubo, to je česnek fajn. Přidáme. Česnek. Není to složité. Tady mám zelenou karipastu. To jsem ráda, že jsi mi vysvětlil, co to je, protože jsem se už trošku začínala bát. Hele, a my to necháme pěkně rozvonět. To je škoda, že diváci to necítí, protože to voní fakt krásně. To je to karino. Já přidám limetovou trávu. Poprosím tě, podej mi limetový listy. Tak, prosím. Já tam tady dám dva kousky, tam budou stačit. No, a tady si počím tu limetku. Já ji tady orestuju, taky tím řezem ji dáme, jo? Zatím na pánvi máme všechno zelený teda. Jo, já mám takovou dietu zelenou. Dneska to máme kompletně sladěný. Mhm. Limetku chceš z obou stran hezky jako krátce opít, ona změkne a pustí svý chutě a pak si bude líp mačka na to jídlo. A dá se, Radku, říct, že je tady to i takový jako dietní recept? Ano, ano, my to nebudeme zahušťovat ničím jiným, já tam dám kokosový mléko a ono se to hezky svaří a bude to, uvidíš, hezky hustý. Samozřejmě si koupíš kokosový mléko, je dobrý si jim hodně zatřepat, protože ta hustá část sedí dole, aby se to pěkně spojilo. Já jsem právě před nedávnem přijela z Indonésie, takže jako pro mě to je... Je, tak to mě budeš kontrolovat asi návrat zřejmě. Do dovolený. Nebudu se ptát, jestli jsi byla sama. Nebyla. Přidám kokosové mléko. Tady vidíš to celiství, to nevadí. To, ano, to je kokosový tuk, který rozmícháme pěkně. A poprosím tě, já tam dám bílej křest, ty tam přidáš zelený křest. Jo. Tak pěkně. Můžu všechen, jo? Ano, dej tam všechen. S těma hlavičkama. Všecko tam dej. Všechno, jo. My to musíme krátce povařit, aby nám nechce změknul. Já jsem ho předtím teplně neupravoval schválně, protože nerad miju nádobí. Tak to jsme dva. A toto je jenom jedna páne. To je pravda, my dva. Vidíš to. A kdybychom chtěli, máme jenom jednu krájecí desku. Poprosím tě, koriander nakrájet jako na hrubo. A já představ si, že ten teda já zrovna nemám ráda, jo. Takže já jsem zvědavá, až to všechno dáme dohromady, jestli jako si zamiluju ten recept, víš? Já si myslím, že ta láska bude k tomu, jak je to jednoduchý. To je první. Potom, že konečně ochutnáš křest, to je druhý. A pak samozřejmě ta jednoduchost, je to velmi rychlé jídlo. A není to náhodou s koriandrem tak, že tomu člověk jako časem přijde na chuť? Jak víš, jak je to třeba jako s olivama? Teď se no, to chtěl říct, jo, olivy, přesně tak. Platíš mi kolu. Rád. Přidám koriandr. Nebudu ho dávat úplně moc, kvůli tobě. Děkuju. A Radku, nebojí se takhle, že ti to jako sklouzne, víš, já kolikrát na to nemám sílu a bojím se, že... To je protisklizová rukojeť, takže fakt to jako neklouže. Tak super. Tady jsem nachystal... Takže i pro nemehla vlastně, jako jsem já. A nebo já, mě tak nebojí se, taky jsem stála. A teď to budeme tady pěkně dekorovat, nandavat. Já jo, jsem jenom ty jsi tam udělal takový důlek, ano, což je důmyslný. Rýže je ideální, když použiješ na to basmati, můžeš ale jasmínovou, protože ji hodně lidi mívají doma. Tak. A asi ideální v rýžovaru, viď? Můžeš? Ano, bez zesporu. Tak. A já můžu ozdobit, jo? Tu no, přeš limetku na závěr, tak já tam dám, aby doporučuji. To bylo hezký. Tak, a ještě se dám lísteček. Katko, kdyby se chtěla dozvědět víc o této pánvi, najdeš to na stránkách testomaschutí.cz. Vám, diváci, přejeme dobrou chuť. Dobrou chuť.